Ahoj, já jsem Radek Zajíc. Občas něco dělám kolem IPv6. Když nedělám nic kolem IPv6, najdete mě něco dělat kolem Linuxu, případně nějakých sítí. A dneska mě můžete potkat v showmax.com, kde se starám o content delivery infrastrukturu. Ale tohle nebude o showmax.com, tohle bude pohled na IPv6, tak jak se změnila technologie a služby a dostupnost za posledních 10 let. Proč zrovna 10 let? Protože je tomu právě 10 let, nebo bude tomu právě 10 let za 4 dny, kdy proběhla akce, jednodenní akce, která se jmenovala World IPv6 Day, a byla v podstatě o tom, že největší poskytovatelé obsahu v té době, Google, Facebook, Yahoo, Akamai jako Content Delivery Networks, stejně tak Limelight Networks, za Čechy třeba, nebo Českou republiku, třeba Seznam, který dnes bohužel o IPv6 moc nemluví, nebo Aktiv 24, kteří naopak o IPv6 dost často mluví, Tomáš ale dost často, když může, tak o IPv6 něco zmíní. Tak na tenhle ten jeden den zprovoznili svoje služby tak, aby ten, kdo má IPv6 dostupnou jako konektivitu, aby mohl přistupovat k těm službám právě po IPv6. To znamená na www.google.com v DNS jménu se objevil 4áčkový záznam a pokud jste měli IPv6 konektivitu, tak váš prohlížeč preferoval IPv6 a přistoupili jste ke službám Google po IPv6, podobně u těch dalších služeb. A jak ale vypadalo IPv6, nebo jak vypadala dostupnost IPv6 konektivity před těma 10 lety? No, a ten graf sice roste nahoru, ale když si všimnete té levé části, té osy Y, tak si všimnete, že z pohledu Google v roce 2011 měla přístup k IPv6 konektivitě jenom opravdu malá část světa. Něco jako 1/3%, ale vzhledem k tomu, že ta čísla byla tak malá, i když v rozsahu Google pořád to množství dat bylo velké, tak ta čísla byla tak malá, že to je těžko říct, jak moc byla přesná. Jak to vypadalo u nás? No, nejstarší data, která se mi podařilo sehnat, jsou víceméně z konce roku 2011 a jsou dostupná na webu APNIC Labs. A ta čísla naznačují, že by to snad mohlo být trošku lepší než ten celosvětový průměr v té době, že by k IPv6 mohl mít přístup každý 200. Ale samozřejmě zase ta čísla jsou tak malá, že vůbec nevíme, jak přesná byla. Už protože APNIC Labs využívá trošičku jinou metodiku, využívá metodiku pomocí měření dostupnosti IPv6 pomocí Google Advertisements, to znamená reklamy, když se vám zobrazí měřící kód, pokud neblokujete reklamu a pokročilí uživatelé s IPv6 dost často blokují reklamu, tak se stane, že vás měří a započítají vás tady do té statistiky. Ta čísla každopádně byla tehdy hrozně malá. No a jak vypadaly služby v roce 2001, pokud zrovna nebyl World IPv6 Day? No, v podstatě veškeré webové služby byly dostupné po IPv4. Pokud jste chtěli používat IPv6, museli jste si dost často najít speciální hostname, název serveru jako ipv6.google.com nebo ipv6.seznam.cz. A pak jste ke službě mohli přistoupit pomocí IPv6, což asi úplně není něco, co by běžný uživatel dělal. A tak bylo hrozně složité, nebo bylo složité zjistit, jak moc ta IPv6 je vlastně funkční nebo není funkční a co je potřeba zlepšit. A když se podíváme z pohledu Spojených států a z pohledu Čech nebo České republiky, jak byla IPv, nebo kde byla IPv6 rozšířená v roce 2011, tak vlastně zjistíme, že reálně jste se s IPv6 mohli potkat možná v některých datacentrech, kde ta datacentra provozovala dual stack, to znamená IPv4 a IPv6 zároveň. V některých transitních sítích, těch které nasazovaly IPv6, IPv4 zároveň, zase jako dual stack. A potom, pokud jste měli aktivní zájem o IPv6, tak jste si museli pořídit IPv6 tunel.
Což je něco, jak skrz IPv4 síť se dostat k IPv6 konektivitě, jak přes IPv4 síť přenést IPv6 konektivitu, tak abyste třeba u vás doma mohli ten tunel ukončit, rozbalit IPv6 pakety z IPv4 paketů a v domácí síti si IPv6 zprovoznit. Všechny ostatní běžně používané technologie jako mobilní sítě nebo připojení na doma, enterprise sítě nebo domácí a firmní routery, ať už ty malé krabičky domácí nebo prostě velké routery, nebo switche, obecně tu podporu buď neměli vůbec, anebo ji měli, nebo ji měli tak špatnou, že stačilo třeba pár desítek megabitů provozu a mohli jste zabít router za miliony korun. IPv6 provozu, teda abych byl přesnější. Podobně u těch internetových portálů tam převládal strach z toho, jak moc rozbitá IPv6 konektivita je a jestli je bezpečné nebo není bezpečné zprovoznit sami sebe s dostupností po IPv6. Z pohledu konektivit nebo globální routovací tabulky, to je asi přesnější, IPv4 svět v té době měl něco jako 39 tisíc autonomních systémů, to znamená těch internetových sítí, bylo připojeno k IPv4 internetu. V IPv6 světě to bylo něco málo přes 4 tisíce, asi 4 300, což už naznačuje ten nepoměr, že reálně ze všech sítí na světě jenom 1/10 měla IPv6 v nějaké podobě, alespoň na úrovni připojení do globálního IPv6 internetu. V porovnání s IPv4 internetem. Ten údaj o počtu prefixů, což jsou vlastně sítě, které oznamují tyhle ty autonomní systémy do internetu, ať už do IPv4 nebo IPv6 internetu, tak ten růst u IPv4 vypadal celkem lineárně. U IPv6 se během roku 2011 i díky World IPv6 Day ten růst trošičku zlomil a právě někdy na jaře před World IPv6 Day se projevila trošičku větší aktivita společností a začalo víc a víc společností se začalo zapojovat do IPv6 internetu. Ty čísla si možná zapamatujte, 380 tisíc IPv4 prefixů a 7 tisíc IPv6 prefixů, ještě se k tomu dostaneme. Proč ale vlastně nechtěli uživatelé a provozovatelé služeb zprovozňovat své služby a používat IPv6? Zprovozňovat své služby po IPv6 a používat IPv6. No, důvodem bylo něco, čemu se říká IPv6 brokenness, a to je vlastně rozbitost IPv6 pro běžné použití. To znamená, jak moc je rozbitá IPv6 konektivita. A to si můžeme popsat jednoduše na příkladu. Pokud se chci připojit k nějakému serveru, ale místo toho serveru, example.com, je někde na cestě černá díra, která ty pakety požírá, tak můj počítač se zkusí připojit a zkusí se připojit znovu za sekundu, za další 2 sekundy a za další 3 sekundy a za dalších 9 sekund třeba. A ten, ty prodlevy mezi těmi pokusy se postupně zvětšují, říká se tomu exponential backoff. A až potom, co vyprší všechny ty pokusy, a těch pokusů může být hodně, tak ten počítač vyzkouší IPv4. A po IPv4 se připojí a dostane zpátky ten obsah. Ten fallback na IPv4 může trvat desítky sekund, ale i desítky minut, v závislosti na tom, jaký máte operační systém, jaký máte klient, prohlížeč nebo aplikaci, kolik máte čtyřáčkových záznamů na tom konkrétním hostnameu a tak podobně. No ale z pohledu uživatele je to jasný. Už po první sekundě je něco špatně a pokud čekáte víc než 5 sekund, tak ta služba se jeví jako nedostupná. Další věc, která tehdy byla vnímaná jako nepříjemná, byly automatické tunely 3.2 a 6.2.4. Jejich využití se ale během let postupně snižovalo. V roce 2011 je, nebo jich bylo ještě až 10% z pohledu celkového IPv6 provozu. V roce 2012 už jenom 2% a dneska reálně 3.2 je by default ve Windows vypnuté, 6.2.4 je vypnuté. Pokud si to explicitně nenastavíte, nesprovozníte a pokud to chcete udělat, tak to nedělejte, je to špatná volba, tak tyhle ty automatické tunely, které byly rozbité a jsou rozbité,
tak už problémy nespůsobují. No a jak tedy vypadal IPv6 v roce 2011? Už jsme za sebou měli dvě iterace standardu. První verze standardu, která vyšla jako RFC 1883 z prosince 1995, druhá o 3 roky později v prosinci 1998. Měli jsme za sebou jakýsi neúspěšný pokus zavést Network Address Translation, Protocol Translation, což měl být mechanismus, jak přecházet mezi IPv6 a IPv4 světem, dokonce i obou směrně, včetně modifikací DNS formou nějakých modifikací uvnitř paketů, a to se ukázalo jako nefunkční a proto to bylo o 7 let později zrušeno, RFC 4966. Už v roce 2011 existoval téměř 8 let standard pro IPv6 Prefix Delegation, což je způsob, jakým říct vašemu domácímu routeru nebo obecně nějakému dalšímu routeru v cestě, jak má získat IPv6 adresy nebo prefixy, kde je má získat, kolik jich může získat, kolik jich dostal a vůbec způsob, jak si vůbec může požádat. Protože IPv6 konektivita je postavená na tom, že máte globálně dostupné a routované adresy. A ruční zpráva je vždycky problematická, takže tahle ta automatizace ta byla velmi důležitá. V dubnu 2011 se objevily dva dokumenty. Jeden z nich popisuje NAT 6.4 a druhý DNS 6.4, což jsou v podstatě mechanismy, jak z IPv6 sítí se dostat k IPv4 prostředkům. A podle mě jsou tady ty dva mechanismy extrémně důležité v tom, proč se IPv6 v těch dalších letech rozvíjela tak, jak se rozvíjela. Bohužel v té době ještě neexistovalo rozumné řešení na brokenness, neexistovala automatická detekce DNS 64 prefixu, takže pokud jste nepoužívali ten výchozí prefix, nebyl jednoduše způsob, jak říct tomu klientovi, že se v síti vůbec používá DNS 64, nějak automaticky, aby ten klient si sám začal nějak líp pracovat s IPv6 access sítí. Neexistovala dostupná a výkonná implementace NAT 6.4, neexistovala rozumná podpora aplikací pro běh v IPv6 only přístupové síti z DNS 6.4 a NAT 6.4. Neexistovala ani rozumná podpora pro IPv6 a delegaci prefixu na straně klientských routerů či ISP zařízení. To všechno se teprve vyvíjelo, i když ten standard byl z prosince 2003. Tak ta podpora v některých routerech možná byla, ale obecně celkově byla dost málo rozšířená. Neexistovala rozumná first-stop security na switchích, to znamená, každý, kdo byl trošku šikovnější, se mohl připojit do switche, a i do drahého enterprise switche a celkem jednoduše se začít tvářit jako router a stáhnout na sebe IPv6 provoz. No a tedy jako výsledkem otázky, jestli kdokoliv mohl bez problémů používat IPv6, je spíš, že nemohl. Moc to nefungovalo, respektive IPv6, pokud jste si ji nastavili ručně, třeba přes tunel, nebo jste měli štěstí na provider, který vám nakonfiguroval ručně prefix, a měl dobrou konektivitu, tak jste měli IPv6, to fungovalo. Problém ovšem byl v těch automatizacích a v těch speciálních aplikacích typu IPv6 only. Tehdy se jako přechodový mechanismus doporučovalo používat dual stack, to znamená provoz IPv4 a IPv6 vedle sebe. Ale už v roce 2011 jsme měli tuhletu krásnou klávesnici, která se jmenuje IPv6 Buddy a pomocí které máte, pokud máte správnou klávesovou mapu, zapisovat IPv6 adresy a IPv4 adresy, protože na té klávesnici je i tečka. A nemusíte šahat na shift a máte ty klávesy krásně po ruce. O rok později, v dubnu 2012, vyšlo RFC, které se jmenuje Happy Eyeballs, a hodně zjednodušeně popisuje situaci, kdy existuje brokenness a vy se chcete připojit k nějakému serveru a na cestě je černá díra. A tentokrát se nečeká, než vyprší všechny pokusy o přístup po IPv6, ale současně se ten klient pokouší připojit po IPv6 i po IPv4. V případě IPv6 dostane trošku náskok a
pokud se mu nepodaří připojit po IPv6, tak to nevadí, on se připojí po IPv4 a dostane se k tomu svému obsahu. A ten head start, ten závisí na klientovi, můžou to být desítky nebo i stovky milisekund nebo 0 milisekund. A reálně dostupnost tady toho RFC, dostupnost téhleté technologie v prohlížečích pomohla tomu, že o 2 měsíce později, v červnu 2006, se konal World IPv6 launch, kdy právě ty velké společnosti, které o rok dříve testovaly IPv6 rozbitost, tak zprovoznili své služby po IPv6 na pořád. Teď se dívám do slajda, je tam otázka, jestli jsem někdy viděl IPv6 body ve skutečnosti. Viděl, dokonce tady jednu mám, ale teď bohužel nemám po ruce, to je možná chyba. Další dvě jsem rozdal na jednom z předchozích ročníků, a teď nevím, jestli to bylo Linux Days nebo IPv6 Day. Takže zpátky k API Balls. API Balls vlastně pomohlo tomu tu brokenness nějak zamaskovat. Ona stále existuje, ale postupem času se zlepšila. A dneska je to spíš otázka toho, jestli třeba nemáte špatně nastavené MTU, což se stává, pokud máte třeba routerboard a nenastavíte si MTU pro PPOE, respektive v případě použití PPOE. Brokenness už dneska není vlastně tím primárním důvodem pro nezapnutí IPv6, zatímco před těma 10 lety ještě pořád byla. No a pak tedy přišel ten červen 2012, World IPv6 Day, kdy tentokrát už to bylo doopravdy, už to bylo na pořád, a kdy i spousta českých společností, tuším, že Ekonomia, která provozuje iHned, Centrum CZ, Seznam CZ a další společnosti v Čechách i v zahraničí spustili IPv6 natrvalo. Některé jako Microsoft IPv6 pak potom natrvalo zase vypnuli a pak se k němu zase vrátili. Ale většina z těch společností, které IPv6 provozněla v roce 2012 i po těch 9 letech, stále nabízí, dokonce rozšiřuje to portfolio služeb nebo interně přechází na IPv6 only. Další z technologií, které jsme během těch let vlastně nedostali, ale které se objevily, je 464 XLAT, což je způsob, jakým tohle obrázek od Juniperu, jakým z klientského zařízení hodně zjednodušeně přistupovat k IPv4 internetu, pokud ta aplikace na tom klientském zařízení nepodporuje IPv6 nebo nepoužívá DNS pro překlad jména na IP adresu. Takže pokud se třeba připojí přímo ke zdroji 198.51.100.1 pomocí soketu, tak ten CLAT, což je vlastně meziprotokolový překlad z IPv4 do IPv6, přeloží ten paket, ten obsah toho paketu, do IPv6 paketu, pošle ho skrz IPv6 síť na PLAT device, což je nad 6.4 typicky. Ten vybalí obsah toho paketu, zase přeloží zpátky ten protokol na IPv4 a pošle ten protokol do IPv4 internetu. Tohle pomohlo poměrně výrazně při nasazení IPv6 only mobilních sítí na Androidu, kdy spousta aplikací prostě byla rozbitá natolik, že nebyla schopná pracovat s tou IPv6 přístupovou sítí bez IPv4, protože třeba používala na tvrdo sokety, které vyžadovaly IPv4, nebo nepoužívala hostname, ale přímo IP adresy a tak podobně. A tahle technologie vyšla jako RFC 6877 a v dubnu 2013 a o pár měsíců později vyšla RFC 7050, což je detekce IPv6 prefixu pomocí hostnému ipv4only.arpa. A když jste dneska na síti snad z DNS 6.4 a nad 6.4, tak typicky, pokud si uděláte překlad hostnému ipv4only.arpa, tak dostanete IPv4 adresu, respektive dvě adresy, konkrétní adresy namapované do IPv6 prefixu, který se používá právě pro ten PLAT nad 6.4. A jste tak schopni zjistit, na jaké IPv6 adresy máte překládat ten IPv4 provoz. Jak to vypadalo 5 let po tom dní IPv6, tedy v roce 2016? No, když se podíváme na na stav routovacích tabulek, tak IPv4 tak nějak pořád rostlo lineárně. Počet prefixů, tedy těch
na adresních bloků IPv4 světě byl zhruba 650 tisíc. Na konci roku 2016 ten nárůst oproti roku 2011 byl plus 71%. Počet sítí autonomních systémů, které se připojily do IPv4 internetu, vyrostlo 44% zhruba. A to jak u těch transitních autonomních systémů, tak i u těch koncových autonomních systémů. Takže celkem v IPv4 světě bylo něco kolem 56 tisíc autonomních systémů. V IPv6 světě ten nárůst samotný byl větší. Počet sítí se prakticky zdvojnásobil, ne strojnásobil, plus 200%. Počet těch prefixů v routovací tabulce se zvedl o 450%, takže na více než pětinásobek. Ale ten počet sítí pořád byl jenom někde kolem 12,5 tisíce, což oproti těm 56 tisícům IPv4 autonomních systémů je výrazně méně. Ani zdaleka půlka autonomních systémů neměla v tu chvíli zavedené IPv6, alespoň na úrovni koncové sítě. A zároveň bylo vidět, že ten růst tak nějak trošičku začal zpomalovat někdy na přelomu 2016 a 2017. Jak to bylo u služeb a IPv6 v roce 2016? Ti, kteří zavedli IPv6 v roce 2012, tak u něj víceméně zůstali. Tady jsem pro příklad uvedl jen ty, které jsem měl u 2011, ale bylo jich samozřejmě mnohem víc. Ti, kteří zavést měli, je nezavedli úplně dobře, jako třeba český government, který sám má ve vlastních předpisech, že má používat IPv6 pro vlastně všechny služby a všechny tendry a podobně, ten v té době prostě nepoužíval IPv6. Nové služby typu Kubernetes byly stavěny jenom pro IPv4. IPv6 podpora se do Kubernetes dostala až v roce 2017. A to v režimu buď jste si mohli vybrat IPv4 nebo IPv6 pro provoz kontejnerů. A začaly růst cloudové služby. Tady mám Azure a AWS, ještě by se tam asi mohl hodit Google. A u nich podpora IPv6 možná nějaká byla, ale spíš nebyla. Ta podpora obecně v případě Azure se začala víc objevovat až před 2 lety, u AWS byla už předtím, ale spíš jenom na nějakých základních na rozhraní, ale spíš ta podpora byla omezená. V roce 2016 rozhodně byla slabá. Twitter je ukázka služby, která už existovala v té době dlouho, ale IPv6 nezavedla, takže oproti těm ostatním velkým americkým nebo zahraničním globálním službám byla pořád tak trošku pozadu z pohledu technologií. Co se týká přístupu uživatelů k IPv6 v roce 2016, tak se to zlepšilo. V roce 2011 ta čísla byla opravdu minimální, o rok později byla trošičku lepší, ale pořád to bylo někde na úrovni pod 1%. A v roce 2016 už se začal objevovat nebo projevovat fenomén, kdy mnohem víc uživatelů přistupuje k IPv6, pokud pracuje nebo pokud je doma, typicky o víkendech. A v pracovních dnech to množství uživatelů, kteří využívají IPv6, klesá. Takže je tam vidět takový rozkmit, kdy v pracovních dnech někdy v červnu 2016 využívalo IPv6 zhruba 10% návštěvníků Google, o víkendech už 12, nebo až 12. U nás v roce 2016 to číslo bylo někde kolem 10%, to znamená, každý desátý uživatel byl schopen využívat IPv6. Primárně díky nasazení IPv6 na DSL sítích O2 a T-Mobile z velkých hráčů, protože ti generují největší podíl tady toho čísla. Bohužel spousta přístupových sítí IPv6 v té době ještě neměla. U malých hráčů, pokud jste měli štěstí na progresivního ISP, tak jste IPv6 mít mohli, ale pořád ještě převládalo tunelování. Existovala tunelovací služba, která se jmenovala 6XS. A
ta poměrně dost pomohla tomu té dostupnosti IPv6. I když bohužel oproti roku 2016 o rok později byla zrušena. Jak vypadal přístup uživatelů k IPv6 ve Spojených státech v síti T-Mobile, což je v podstatě mobilní operátor, ukazuje tenhle graf. Ta oranžová zelená čára jsou celonárodní trend. Ve Spojených státech v roce 2016 byly někde nad 30%. To znamená, téměř každý třetí uživatel přistupující ke službám Google a Equiniku a Akamai měl k dispozici IPv6. U těch mobilních operátorů, ale a T-Mobile US stál právě za zavedením toho 464 XLATu, jeden z ředitelů tehdejší T-Mobile v US je i spoluautorem toho RFC, tak díky tomu, že se jim povedlo zařídit, že v Androidu a v iOSu je jako výchozí nastavení IPv6, IPv6 only přístup, a tak jim najednou ten graf během jednoho roku ohromně vyskočil. Pak zase poklesnul, což může být chyba měření, nebo to prostě na chvilku museli nějakým způsobem upravovat, ale spíš to vypadá chyba měření, protože na konci roku 2016 se dostali někam nad 70%, to znamená tři uživatelé ze čtyř využívající jejich síť měli přístup do IPv6 internetu. A tady ten krok, kdy se vám povede změnit nastavení na IPv6 v tom mobilním systému pro všechny, je extrémně důležitý a jenom ten zajistí, že skutečně vaši uživatelé IPv6 budou využívat. Což třeba u nás se v případě O2 ještě nepodařilo. Aspoň když jsem to kontroloval před pár týdny. V případě iOSu ano, v případě Androidu je potřeba udělat nebo poslat pull request do oficiálního Android Open Source projektu s firemní mailové adresy nebo s účtu s firemní mailovou adresou. A není to úplně triviální proces, takže to nemůžu udělat já, nicméně může to udělat někdo z Outu. Co se týká toho rozšíření IPv6 v roce 2016, tak v mobilní sítě v zahraničí tu podporu měly, datacentra a transitní sítě obecně měly podporu taky, typicky jako dual stack. Stále ještě existovaly tunelovací služby, takže pokud jste si chtěli postavit tunel, tak jste měli tu možnost a byla celkem jednoduchá, dostupná a široce známá. Už i domácí routery byly poměrně na dobré úrovni z pohledu podpory IPv6 a internetové portály a weby IPv6 jako technologii aktivně používali, podporovali, zejména ty největší. U nás bohužel ta situace byla mnohem horší, připojení na doma až na u těch velkých operátorů až na výjimku na DSL, O2 a T-Mobile jste se s IPv6 v té době ještě prakticky nepotkali. V mobilních sítích jste se s IPv6 nepotkali u nás vůbec, pokud jste neměli speciální APN-ko od Vodafonu. V enterprise sítích celosvětově IPv6 ještě bylo sprosté slovo. U nás spousta internetových portálů a webů pořád ještě IPv6 nepodporovala. No a cloudové služby a technologie, tam ta podpora ještě před těma 5 lety byla poměrně špatná. Jako poslední bod jsem si dal ten e-government, kdy ačkoliv sami jsme si to jako Češi nařídili, tak náš e-government úplně IPv6 proaktivní nebyl. No a z pohledu standardů, pořád jsme měli dvě iterace standardu. Pořád jsme měli zrušený NetPT, funkční prefix delegation. A měli jsme DNS 6.4, NAT 6.4. Měli jsme API balls, což byl úspěch, protože to vyřešilo brokenness. A 464 XLAT, což provoznilo nebo umožnilo zprovoznit IPv6 only přístup v mobilním světě. Včetně Discovery of the IPv6 prefix, což je ten IPv4only.arpa pro jednoduchou detekci DNS 6.4 prefixu. Už jsme měli poměrně velkou řadu standardů pro IPv4 jako službu, kromě 464 XLATu ještě DS-Lite, Lightweight 4 over 6, MAP-E a MAP-T, i když ty se s výjimkou DS-Lite v té době ještě úplně neprosazovaly.
Existovala dostupná výkonná implementace na 6.4, ať už open sourceová YOLMX nebo u Juniperu Cisco jako komerční. Existovala rozumná podpora IPv6 a delegace prefixu na straně klientských routerů i ISP zařízení. Existovala rozumná podpora v mobilním světě, kdy všechna ta zařízení, která zajišťují, že ten provoz z mobilní sítě odteče do internetu, tak už tu podporu měla. Měla ji poměrně dlouho a poměrně dobrou. Pořád ještě ale ne všechny aplikace dokázaly běžet v IPv6 only přístupových sítích z TNS 6.4 a nad 6.4. Takže úplně zbavit se IPv4 ještě v té době nebylo úplně možné. No a pořád, co se týká Fresnel Security na switchích, ta situace nebyla dobrá ani na těch velkých drahých switchích. Nějaká podpora už existovala, ale k dokonalosti to mělo daleko. Pokud si znovu položíme tu otázku, jestli kdokoliv bez problémů mohl používat IPv6, pokud jste třeba chtěli IPv6 v mobilních sítích jako v Polsku, museli jste si dojet prosím do Polska a začít ji u nás používat, protože Orange v Polsku už v té době měl funkční IPv6. U nás jste si ještě museli počkat, ale pokud jste třeba měli připojení přes DSL síť, která v té době začala zase trošku nabírat dech, tak přes ní jste IPv6 mohli dostat. Podobně pokud jste měli progresivní ISP, tak už jste se v té době mohli dostat k IPv6. Pokud jste provozovali serverové aplikace, mohli jste používat IPv6, protože v těch serverových aplikacích se ta situace zase oproti roku 2011 poměrně dobře posunula se. Takže ty aplikace prostě jsou schopné fungovat jak v režimu dual stack dost často, tak i v režimu IPv6 only. Pokud jste tedy nechtěli provozovat IPv6 kontejnery z Kubernetes. No a jak jsme na tom vlastně dnes z pohledu IPv6? Po 10 letech od World IPv6 Day, co se týká pohledu na routovací tabulky, tak IPv4 routovací tabulka se pomalu blíží počtu 900 000 prefixů. Celkový počet autonomních systémů v IPv4 světě je zhruba 70 tisíc. V IPv6 světě jsme někde na 21,5 tisících, dneska možná je to ještě o trošičku víc. Takže pořád reálně jenom každý třetí autonomní systém využívá IPv6. Ale je vidět na tom grafu vpravo, že počet záznamů v routovací tabulce IPv6 začíná růst a neroste lineárně jako IPv4, ale roste logaritmicky. Takže je vidět, že opravdu dochází k nasazování IPv6. Nemůžeme úplně říct, že by docházelo k dobrému nebo špatnému nasazování IPv6, protože pořád ten prostor pro další nasazení tam je. A na druhou stranu, pokud máte jednoho z velkých providerů na světě nebo některého z velkých providerů na světě, tak se k IPv6 dostanete celkem snadno, už i u nás. A z pohledu čísel ten počet autonomních systémů v IPv4 světě narostl o 400% oproti 2011, v případě IPv4 jenom o 90%, 80%. Počet prefixů v globální routovací tabulce narostl v IPv4 jenom o 230%, zatímco v IPv6 světě o neuvěřitelných 1760%. Takže je vidět, že IPv6 se nasazuje. Pokud vám někdo bude tvrdit, že IPv6 je výmysl akademiků, který nikdo nenasazuje, nemá pravdu, ale je to často slýchaný a opakovaný omyl. Ten podivný rozkmit z pohledu uživatelů přistupujících k IPv6 zůstal, ale na tomhle grafu je vidět, že po roce 2020, ve chvíli, kdy spousta lidí začala pracovat z domova, se zmenšil někdy na jaře. Pak se zase zvětšil, jak se postupně svět začal vracet do normálu nebo do normálnějšího režimu, takže úplně nezmizel, ale trošičku to vypadá, že je menší, než byl třeba na konci roku 2020, kdy o víkendech využívalo IPv6 z pohledu Google až 30% uživatelů, v pracovních dnech i méně než 25%. Dneska v pracovních dnech jsme někde na 31-32%, o víkendech až na 35%.
To znamená, více než každý třetí uživatel přistupující ke Google dneska může využít a využívá IPv6. T-Mobile US ještě jednou a tentokrát téměř celých těch 10 let je vidět, že tím, jak docházelo k obnově zařízení a do sítě se dostávala nová zařízení, kde IPv6 bylo v té mobilní síti povolené, bylo povolené i v konfiguračním profilu v Androidu, iOSu, tak se dostali někam nad 90%, uživatelů, kteří aktivně využívají IPv6, pokud používají síť T-Mobile US, dokonce nad 95%. A teď v posledním roce je tam nějaký podivný pokles, a to i z pohledu celonárodní statistiky. Možná to trošičku souvisí s tím, že přichází noví operátoři a získávají nějaký podíl na tom provozu a nemají nasazené IPv6, což pořád i v roce 2021 je běžné. Jak to vypadá ve světě? Tady v té tabulce, respektive v těch třech stoupcích, nenajdete Čechy, protože před náma je spousta zemí, které jsou na tom z pohledu nasazení IPv6 mnohem líp než my. V Indii za to může primárně mobilní svět, tam se hodně používají mobilní telefony a všechny mobilní sítě, včetně tamnějšího Vodafonu, podporují IPv6, takže jsou vlastně na špičce žebříčku. V Německu a v Malajzii, tam je to mix, tam jak pevné sítě, tak mobilní sítě, podporují IPv6. Ta čísla se liší podle toho, na který zdroj se podíváte, ale už se pomalu blíží k 50%. To znamená, každý druhý uživatel, který přistupuje k internetu v těch zemích, v té první třeba pětce, už reálně může používat IPv6 a používá IPv6. Jsou země, kde IPv6 vzali hodně vážně, jako třeba Čína, která si rozhodnutím strany a vlády dala cíl, že do roku 2025 bude 100% na IPv6. Zatím jsou z pohledu Akamai na 23%, ale mají našlápnuto, mají poměrně dost sítí, které IPv6 rozjíždějí, a to jak pevných, tak mobilních. U těch pevných to trvá teda delší dobu, ale u těch mobilních jedou a myslím si, že se k těm 100% můžou do roku 2025 poměrně dost přiblížit. Aby se k němu dostali, k tomu číslu, tak budou muset reálně přestat používat IPv4 nebo přejít na překladové mechanismy, začít používat IPv6 only v přístupových sítích. A uvidíme, jak moc se jim to povede. Ještě pořád zbývají 4 roky. U nás je vidět, že ten nárůst se v podstatě téměř zastavil. Za ty poslední roky se ve větším rozsahu IPv6 začalo nasazovat na kabelovce UPC, dneska Vodafone, ovšem v režimu DS Lite, kdy vám prostě seberou IPv4 veřejnou adresu a nemáte šanci využívat jejich zařízení v režimu Bridge, což není úplně populární u pokročilých uživatelů. Z těch 10% před 5 lety jsme se dostali někam na 15, i díky obnově zařízení u operátorů, kteří IPv6 začali víc používat. Z těch čísel je nejzajímavější asi Poda, která se IPv6 snaží nějak nasadit, ale bohužel jejich implementace je trošičku nešťastná v tom, že neumožňují prefix delegaci pro váš router za jejich zařízením, takže dostáváte jenom jeden blok lomeno 64. Ale prý na tom pracují, prý se to zlepší. Jak to vypadá u nás z pohledu přístupu uživatelů k IPv6? Hodně zjednodušeně, u velkých operátorů, pokud máte DSL-ko, můžete si vybrat mezi T-Mobile, Metronetem, UVT, jako těmi největšími, nejzajímavějšími operátory, kteří mají jak rozumný velikosti IPv6 bloků, lomeno 56, a to jak na optice CETINu, tak na telefonní síti na DSL-ku. A další operátoři na těch pevných sítích, kteří mají IPv6, jsou třeba Avonet nebo O2, ale každý z nich má trošičku nějaké nedostatky. Avonet třeba z pohledu konektivity, kdy se část provozu routuje přes LIN, a to úplně nechcete. A na kabelovce reálně IPv6 dostanete u UPCčka, dneska teda u Vodafonu, ale s tím omezením, že máte pouze DS Lite a přijdete o svoji veřejnou IPv4 adresu. Na mobilních datech
U O2, schválně jsem tam nedával obrázek 5G, protože 5G u O2 znamená, že si musíte zaplatit jeden z mála drahých tarifů, ale i na 5G funguje IPv6 u O2. A pokud máte lokální providera, ať už jste připojeni nějakým internetem nebo přes bezdrát, možná budete mít štěstí, zeptejte se, určitě se zeptejte, alespoň váš operátor zjistí, že o IPv6 je zájem. No a pak je spousta případů, které jsou spíš odrazující. A nově zprovozňované sítě T-Mobile, optická síť až do domu, nebo ČEZu, taky optická síť až do domu, reálně IPv6 nemají a asi jen tak mít nebudou. A podobně LTE síť Nordic Telekomu, a ta IPv6 síť nemá u Nordicu, pokud máte nějaké jich jiné připojení než přes LTE, tak možná budete mít štěstí, možná se dostanete právě do té skupinky mála šťastlivců, kteří IPv6 dostanou, ale na LTE síti ne. Na kabelovce, na optice Nej.cz taky bez šance. Na mobilních datech u nás, u T-Mobile a Vodafonu jste bez šance, budete asi ještě dlouho bez šance. No a pak zase existuje určitá celkem velká skupina operátorů bezdrátových a kabelových sítí, které IPv6 nepodporují. Ale zase běžte, zeptejte se svého operátora, alespoň uvidí, že o IPv6 je zájem. Jak to vypadá z pohledu služeb a IPv6 v roce 2021? Začnu těma opozdilcema. Twitter stále IPv6 nepodporuje, český government stále IPv6 nepodporuje, nicméně i cloudové služby AWS a Azure se IPv6 naučili nějak. AWS, pokud nasazujete cloudovou službu, je na tom asi nejdál. Dneska odpoledne se pokusíme si ukázat hodně jednoduchou konfiguraci, hodně jednoduché zprovoznění IPv6, základní IPv6 konektivity na AWS pro cloudovou výpočetní instanci a load balancer a tak. V Kubernetes už existuje podpora pro IPv6 only a už není alfa, možná už není ani beta, to znamená, je to feature, která je reálně použitelná. Dual stack v Kubernetes už existuje taky. Je kolem toho aktivita, která se snaží tu podporu doplnit, byť tam teda ze začátku nebyla. No a jinak samozřejmě české firmy, které IPv6 podporovaly tenkrát, taky podporují i dnes. Když se podíváme na to rozšíření, tak zase u nás z těch mobilních sítí je to špatný až na autů. U připojení na doma je to celkem problematická otázka, protože většinou IPv6 nemáte, pokud nemáte pokročilo ISP, nebo si o IPv6 explicitně neřeknete, což je případ u menších ISP, kdy vám prostě IPv6 dají, ale musíte si říct. U enterprise sítí je to tak půl na půl, nebo možná spíš u velkých enterprise sítí, které berou IPv6 vážně, zejména v zahraničí, už se setkáváme s tím, že nasazují IPv6 a to i v režimu V6 only. Existuje množina internetových portálů a webů, která IPv6 má, která nemá. U těch cloudových služeb a technologií, pokud jste u Google, tak máte většinou problém, tam moc neuspějete. Český government už jsem zmiňoval. Tunelovací služby se změnily za posledních 5 let, skončil 6XS. Oproti tomu vznikla díky Ondřeji Celetkovi tunelovací služba VPS Free.cz, která umožňuje tunelovat přes WireGuard a OpenVPN. V zahraničí mobilní operátoři, kteří zavedli IPv6 v režimu dual stack, tak přecházejí na 464XLAT, a to i operátoři, kteří trvali na dual stacku jako Deutsche Telekom. Věřím, že i u nás u O2 přejde to nasazení do režimu 464XLAT, jenom je potřeba tomu asi dát ten čas, aby k tomu dospěli. Domácí routery, firmní routery, firmní switche, to všechno je oproti stavu před 10 lety mnohem dál. Dneska reálně to není to, co by vám bránilo IPv6 nasazovat. Pokud na IPv6 myslíte, pokud ovšem vybíráte, vyberete to nejlevnější, co je na trhu, bez toho, až byste se podívali, jakou podporu IPv6 to konkrétní zařízení má, tak máte typický problém. Už máme třetí iteraci IPv6 protokolu. Tentokrát je to internet standard. Máme funkční DNS 6.4 nad 6.4, API balls. Máme dokonce druhou iteraci RFC 7050 pro detekci toho IPv6, respektive nad 6.4 prefixu.
A začíná se objevovat nasazení IPv4 jako služba pomocí MAP-E, MAP-T a Lightweight 4 over 6. A pořád máme dostupné a dostupnější výkonné implementace nad 6.4 a rozumnou podporu pro delegaci prefixu, podporu IPv6 v mobilním světě, dokonce i first hop security na enterprise switchích už je na tom dál, bohužel na domácích ještě ne. A spousta aplikací je schopná běžet v IPv6 only přístupových sítích, včetně videokonferencí, i když občas některé aplikace drhnou a musíte je spouštět ručně, třeba jako Spotify, desktop klienta, který musíte pustit se samostatným přepínačem pro použití jiného sítivého stacku. Režim IPv6 only s IPv4 as a service se začíná prosazovat i v datacentrech a v enterprise sítích. A pokud se zeptám, jestli kdokoliv může používat IPv6, tak může, ale musí přebírat služby, které má dostupné. A proto jsem škrtl tu otázku, jestli je to, nebo tu část, jestli je to bez problémů. Pak jsou podivnosti, které v roce 2021 stále trvají. A to, že třeba geografická blízkost zemí nezaručuje podobnou úroveň nasazení IPv6. Příkladem je Portugalsko, kde mají 37% a Španělsko, kde mají 3%. Nasazení probíhá ale v každé zemi a dokonce u každého operátora jiným tempem, takže v Indii máme 60%, v Belgii, v Německu 50%, v Čechách 15% a třeba na Ukrajině méně než 1%. Nové služby jsou pořád spouštěny bez podpory IPv6, nejenom u nás, ale tady jsou to příklady těch tří největších operátorů u nás, kteří prostě to tak udělali. A O2 na pevných službách i po 9 letech, kdy jim to všichni z komunity pořád dokola opakují, a nabízí jen 1/64 prefix. A Starlink se mezi tím zvládl naučit IPv6 a i přidělovat větší prefix, než O2 stihla tady ten problém vyřešit. A Cogent, operátor, který nabízí transitní konektivitu, stále nepíruje s Hurricane Electric ani Googlem, takže se, když máte konektivitu od Cogentu a jenom od Cogentu, tak se do těchto sítí nedostanete. Hurricane Electric stále rozesílá trička IPv6 Sage, nově ale s aktualizovaným číslem RFC, takže je tam RFC 8200. Americké vládní instituce mají cíl mít v roce 2025 80% interních služeb IPv6 only, což třeba v porovnání s českým e-governmentem je úplně nesrovnatelné. Ten v roce 2021 nemá na IPv6 ani svůj hlavní portál, portál gov.cz. No a nejpoužívanější zařízení pro wireless ISP od Mikrotiku a Ubiquity stále neumí IPv6 bezvadně a chybí některé základní vlastnosti, podpora přechodových mechanismů jiných než dual stack a tak podobně. No a mobilní IPv6, pokud jste o tom někdy slyšeli, nebo pokud jste na ní nezapomněli, se stále prakticky nepoužívá. No a poslední bok, už přetahuji, omlouvám se, jak asi bude vypadat IPv6 v roce 2031, tedy predikce, která určitě nevyjde, ale nemohl jsem si ji odpustit. Místo dual stacku se budeme víc potkávat s IPv6 only a IPv4 as a service. A cloud se díky zakázkám od vlád, zejména těch zahraničních velkých, naučí být IPv6 first a používat DNS 6.4 a nad 6.4. Už Amazon dneska pracuje na podpoře kontejnerizace, která by kontejnery spouštěla v režimu IPv6 only a s exitem do IPv4 internetu právě tímhle způsobem. I proto kontejnerizace aplikací bude IPv6 first. Enterprise sítě, ty největší, zmigrují na IPv6 only, protože překryv IPv4 bloků už dnes jim poměrně dost vadí. A legacy zdroje zpřístupní tady ty enterprise sítě pomocí DNS 6.4 a nad 6.4, proto je ta technologie podle mě tak důležitá. Čína nebude nejlepší na světě, ale bude se tomu blížit. I čeští mobilní operátoři zavedou IPv6 a 464xLAT, jakkoliv budou stále tvrdit, že to nepotřebují. IPv4 ještě ale úplně nezmizí, úplně se ho nezbavíme, prostě to nejde. No a Hurricane Electric se bude teprve možná rozhodovat, jestli ukončí Tunnel Broker Net. Doufám, že už v té době nebude potřeba, ale možná se bez ní neobejdeme. No a v O2 se snad naučí delegovat statický blok numero 56 a bez příplatku. A to je všechno. A to je všechno. Snad zvládneme otázky. Díky moc, je to výborná přednáška, máme tady hned nějaké otázky, první je taková spíš technická, Tomáš Tichý se ptá, která země byla na 26. místě, nebylo to vidět přes kameru, jestli můžeš vrátit na ten... Je to Guadeloupe. Guadeloupe. Ostrov okay. Martiniku. Tak to stejně nevím, kde je, ale třeba nějak u lepší znalostí zeměpisu nebo Google Maps, to je možný najít. Tak,
Další otázka anonymní se ptá, jsou nějaké novinky ve firewall softwaru pro SOHO routování? V shortwallu je jednodušší vypnout IPv6, než udržovat stejnou konfiguraci zóna pravidel pro IPv4 IPv6? No, to asi záleží, co je to za infrastrukturu. Třeba OpenVRT, jestli se nepletu, by default konfiguruje oba protokoly zároveň. A takže jinak výchozí nastavení domácích IPv6 firewallu je povol všechno ven a zakaž všechno, co je iniciované zvenku, dovnitř. Takže asi spíš novinky nebudou, ono záleží na tom, jestli je to levná čínská krabička, nebo OpenVRT, nebo třeba shortwall, nebo PFSense, nebo OpenSense. Tak, další otázka tady je, tušíte, jak je to s IPv6 u Vodafone UPC? Je potřeba nějak explicitně žádat? Jestli máte službu zřízenou od roku 2017, od léta roku 2017, tak máte IPv6, pokud jste si nepožádali opak. Pokud ovšem máte biznisovou službu, tam IPv6 nemáte a nedostanete, protože nejsou schopni zprovoznit právě dual stack IPv6 zároveň s IPv4, s veřejnou adresou. Pokud máte starší službu, můžete si požádat o přepnutí na IPv6, ale pozor, přijde to o režim bridge na modemu. Funguje to jenom s některými modemy, Compal, ten nový Vodafone Station a Technicolor. A jako funguje to, ale třeba u toho nejnovějšího Vodafone Station nefunguje prefix delegace, takže pokud zatím máte vlastní router, tak je to samozřejmě s rizikem, že se vám síť rozbije. Ještě tady jsou další otázky, a nevím se ptát, co je ještě zlé nebo špatné na mikrotiku při IPv6? Já si myslím, že špatný je ten kernel, na kterém to běží, což je 2.6 něco. Router OS 6 je prostě zastaralá platforma, Router OS 7 možná bude na tom trošičku líp. A zejména nejhorší na tom je, že prostě ta podpora těch přechodových mechanismů tam chybí. Pokud chcete provozovat třeba nad 6.4, tak to na mikrotiku nespustíte. Tak, ještě tady poslední otázka, tímto uzavírám prostor pro dotazy. Jak bude podle vás vypadat bezpečnostní monitoring v roce 2031 s ohledem na to, co jste k roce 2031 upřednášel? Já si myslím, soukromně teda, nejsem úplně odborník na bezpečnost, že úplně nejlepší bezpečnostní monitoring by měl být takový, že na koncových sítích, kde to, nebo na koncových uzlech, kde to jde, tak by měly existovat sondy, pravděpodobně softwarové, které budou sledovat, jak nebo kdo se na ty konkrétní uzly pokouší připojit. A tady ten detail nějakým způsobem reportovat do nějakého centrálního systému, který bude vyhodnocovat ty hrozby. Vlastně je to něco pro mě, jako dneska se snaží dělat CZNX Turisem, s tím, že oni, nevím, jestli to mají i pro IPv6, a myslím si, že z jejich pohledu je to teda spíš na úrovni té gateway do té domácí sítě, ale ten princip by měl být asi podobný. Prostě jakmile uvidím, že někdo zkouší se připojovat na nějaké konkrétní cíle, typuje si adresy, třeba zkouší nějakou sekvenci během určitého časového období, tak bych měl být schopen právě na základě sběru tady těch dat vyhodnotit, jestli ta síť, kde ten zkoušející, kde se vyskytuje, jestli generuje nějaký špatný provoz, a pak případně zasáhnout a tu síť nějakým způsobem odříznout. Otázkou je, jak velkou síť odříznout, jestli na 64 stačí, nebo jestli prostě bude potřeba dělat nějakou postupnou agregaci a řezat třeba větší bloky až po 48 nebo i víc. Výborně, díky moc. Tak já teďka zkusím tady takhle virtuálně zatleskat, nevím, jestli se něco stane, asi ne. V každém případě děkuji moc, Radku, my se teda ještě uvidíme odpoledne, těšíme se, takže prozatím díky.